Posloucháte .cz, podcast od vývojářů pro vývojáře o technologiích Microsoftu a o všem, co nás kolem nich zaujalo. Tohle je 53. epizoda, já jsem Martin Šimeček, je tady i Vojta Mádr. A dnes pokračujeme v našem minicyklu o principech a teoriích programování nebo přístupech k programování. A potom, co jsme probrali to funkcionální v F-Sharpu a v C-Sharpu a aspektově orientované programování, tak dneska se podíváme na metaprogramování. Probereme si metaprogramming systém. Takhle předem, Vojto, co by si tipnul, že to je nějaký jako metaprogramování? Já si myslím, že to bude programování o nějakých, řekněme, datech, který máme už předem specifikované. A na základě těch dat tvoříme speciální jazyky, kteří se hodí pro danou oblast. Jasně. Jako metadata jsou data o datech, tak metaprogramování je vlastně programování o programování v nějaký konkrétní oblasti. Uvidíme. Pozvali jsme si na to specialistu Vaška Pecha, opět z JetBrains, to je vlastně druhá nahrávka, kterou jsme z JetBrains dali dohromady a oproti té minulé bude mnohem techničtější, takže pojďme rovnou na to. V rámci naší návštěvy u JetBrains jsme využili to, že tady máme Václava Pecha a vyspovídali jsme ho ještě na doménu, která je mu vlastní. To byla taková lingvistická hříčka, protože jsou to doménově specifické jazyky a respektive metaprogramming systém MPS. Tak Vašku, ahoj. Ahoj, ještě jednou. Můžeš se představit posluchačům? Dobře, představím se velmi rád. Jmenuji se Václav Pech, v JetBrains pracuji od roku 2003. Vystřídal jsem tady několik pozic od Java programátora přes vývojáře nějakých interních systémů. Potom jsem dělal asi 4 roky na pozici, kterou nazýváme developer advocate, kdy jsem obhajoval, proč by lidi měli používat IntelliJ IDEA a ne Eclipse a TeamCity a ne něco jiného. No a posledních 10 let dělám na projektu MPS. Takže to je to, o čem se tady teď budeme bavit. Ano. MPS teda znamená Meta Programming System. Co to je? Dobře, rád to vysvětlím. Pojďme rovnou do toho. Dobře, možná lepší definice toho, co to je MPS. Je to jazykový workbench pro doménově specifické jazyky. To už je možná trošku jako čitelnější. Já to ještě víc rozšifruju teda. Takže doménově specifické jazyky jsou programovací jazyky, které jsou uspůsobené pro nějakou doménu. Někdy se jako příklad uvádí třeba SQL, možná spíš proto, že jako většina lidí ví, co to je SQL. I když ta definice na SQL úplně přesně nezapadá, ale SQL je jazyk, který je určený pro dotazování relačních databází. Takže je to určitá specifikovaná doména, tady relativně široce teda, a k tomu je vytvořený jazyk, ve kterém se na tu databázi dotazy pokládají jednodušeji, než kdybych použil nějaký univerzální jazyk typu třeba C-čko. Takže mám dedikovaný jazyk se svojí vlastní syntaxí, kterým popíšu to řešení toho problému, které potřebuju naprogramovat. Takže to jsou doménově specifické jazyky. Možná pak půjdeme ještě víc do hloubky, co to jsou, a já teď teda ten jazykový workbench, abych to nějak úplně ucelil, tak jazykový workbench znamená ucelený nástroj pro tvorbu takových jazyků a i jejich použití. Můžete si představit něco jako IntelliJ IDEA, ve které ale ten jazyk, ve kterém programujete, si můžete nejdřív vytvořit. Takže je to jak něco jako IDEčko, kde si nejdřív nadefinujete jazyk, nebo si stáhnete definice jazyků od někoho z internetu třeba, tak jako si stahujete knihovny, a pak pomocí těch jazyků vytváříte programy. Můžeš zmínit nebo jmenovat ještě třeba nějaký další domény, SQL, budíš databáze. Jasně. Co může být ještě třeba taky doména? Tak já to, dobře, pojďme trošku, jako zůstaňme u těch databází, třeba grafové databáze. Mají svoje vlastní dotazovací jazyky. Třeba Cypher, tuším, že se jmenuje Cypher. Je doménově specifický jazyk pro dotazování do Neo4j, nějaké grafové databáze. Zase, to je nějaký jazyk, který obsahuje konstrukty, kterými se vám dobře popisují věci specifické pro grafové databáze. Typu, najdi mi všechny přátele mých nepřátel. A potřebuje to nějak hezky popsat, tak aby ten kód nebyl zbytečně obsáhlý, zbytečně složitý.
nebo potom takhle, oni ty jazyky se dají rozdělit, a už Martin Fowler před mnoha lety rozdělil doménové specifické jazyky do takových tří, nebo dvou základních kategorií, externí, interní. Interní doménové specifické jazyky jsou jazyky, které jsou vnořené do nějakého univerzálního jazyka. Typicky třeba se na to využívá, já teda pocházím z Java světa, takže pro mě jsou bližší ty jazyky, co fungují na JVMku než na .NETu. Ale máte tam třeba jazyk Groovy, nebo jazyk Ruby, který vlastně je poněkud jako na platformě trošku méně závislý. Jsou to jazyky, které jsou dynamické a tudíž mají syntaxi poměrně jako volnou. Ta pravidla, která svazují syntaxi toho jazyka, nejsou až tak restriktivní jako třeba v Javě nebo v C Sharpu. A tak vám dovolují vytvořit jakoby vnořené jazyky, upravit si trošku nebo nadefinovat si knihovnu takovým způsobem, že to vlastně vypadá, jako kdyby to byl nějaký vnořený jazyk do toho Ruby nebo do toho Groovy. Tím, že ten jazyk nevyžaduje středník na konci řádku, závorky kolem parametrů, tím, že vám dovoluje vytvořit konstrukty, které platí jenom za runtimeu, tak najednou můžete vytvořit jazyk, který vypadá třeba aspoň v Groovy, který znám dobře, můžete vytvořit jazyk, který fakt vypadá jako spousta slov za sebou, jako věta. A ta věta ve skutečnosti, Groovy parser to naparsuje, vytvoří z toho nějaký ten syntaktický strom a vznikne vlastně validní kód, který Groovy kompilátor pak dokáže přeložit. Takže to jsou interní doménové specifické jazyky a často se používají proto, aby člověk vytvořil nad svým API, nad svou knihovnou, kterou vytvořil nějakou syntakticky přívětivější trošku jako tvář, přes kterou se dá ta knihovna lépe používat. Řekněme, že úplně třeba z jiné oblasti dělám hru, mám herní engine a chci umožnit designérům nebo dalším programátorům v týmu třeba nějaké skriptování v rámci toho engineu nebo možnost vytvářet události, které se budou dít v té hře, tak proto můžu vlastně pomocí tady toho doménově specifického jazyka vytvořit vlastní doménu, která v tomhle případě bude skriptování pro moji hru. Ano, ano. I když tohle bych spíš teda už volil tu druhou kategorii, ty externí jazyky. Ty interní bych nechal třeba pro psaní testů. Existuje spousta frameworků, které vám umožňují psát testy v nějakém jazyce, zase třeba v Groovy nebo i v Ruby, kde ten kód toho testu vypadá opravdu jako strukturovaná informace, jakože předpokládejme třeba given, dvojtečka, a pak jako nějaký výraz. Potom třeba when, a teď nějakou podmínku. A pak třeba máte sekce expect, dvojtečka. A všechno to je vlastně validní Groovy kód, jenom je potřeba přesvědčit kompilátor, že ten nápis when, dvojtečka, on má sice význam v tomhle jazyce jako návěští u nějakého cyklu, tady samozřejmě ho zneužívám na něco jiného, tak ve vhodný moment do toho kompilátoru vstoupit a ten kód přestrukturovat tak, aby byl validní. On parser ho pochopí, protože ví, že to je návěští, ale pak v nějaký moment je potřeba ten vzniklý AST strom upravit, aby ho ty další fáze kompilace pochopili a přeložili do validního kódu. Takže to klíčové slovo musí existovat, nebo si ho můžu vytvořit sám? Vytvořit si nové? Tady u těch interních jazyků si nemůžeš vytvořit svůj vlastní, jako nemůžeš ovlivnit ten parser. Ten už je ten přišel s tím jazykem. Takže musím říct s omezením toho parseru, toho daného jazyka. Proto se mi hodí jazyky dynamické, které mají ty parsery většinou trošku volnější, mají volnější syntaxi. No. Další možnost jsou externí doménové specifické jazyky. A ty už dávají možností mnohem víc, protože pak už si definuješ jazyk úplně jako od začátku. Typicky pomocí nějakých gramatik si nadefinuju, jaká slova, jak po sobě můžou následovat a pomocí nějakého, buď ručně, nebo pomocí nějakého nástroje z toho vytvořím parser, který text odpovídající té gramatice je schopen přečíst a uložit to jako strukturovanou informaci do paměti, jako nějaký strom. Takže existují nástroje, Antler třeba je velmi populární, nebo spousta dalších nástrojů, které vám vytvoří takhle z gramatik definici parseru. No, takže to jsou ty externí jazyky a ty mají tu výhodu, že máte v podstatě libovůli v tom, jak ten jazyk bude vypadat. Nejste omezený syntaxí už nějakého existujícího parseru, ale můžete si vytvořit syntaxi úplně, jakou chcete. No, ale zase samozřejmě nevýhoda, že pak už nemáte k dispozici třeba tooling, nemáte už editor. Pro Ruby máte editor a i když máte doménově specifický jazyk v Ruby, furt máte ten editor nějakým způsobem, může třeba našeptávat, pomáhat. Můžete jedním kliknutím ten kód přeložit a spustit, což v okamžiku, kdy máte jenom nějaký externí parser, tak je už mnohem složitější proces. No a tak do toho vstupují teď ty jazykové workbenche, který se snaží spojit ty dva světy. Říct, dobře, máme flexibilitu externích doménově specifických jazyků, nadefinujte si jazyky, jaký chcete, ale máte
k němu veškerou ID podporu, integraci s version control, máte prostě všechno, na co jste zvyklí při práci třeba se C-Sharpem, s libovolným jazykem, máte i pro ten doménově specifický jazyk. Všechno pěkně zapouzit do jednoho nástroje a dát jako vám to k dispozici. Takže to jsou ty externí doménové specifické jazyky. No a MPS není jediný jazykový workbench na světě, je jich víc. Hodně známý je třeba Xtext na platformě Eclipse, vznikl nástroj Xtext, který stejně jako MPS je zadarmo a open source. Microsoft tuším nedávno, už je to několik let, zakoupil Intentional Software, kteří také vyvinuli jazykový workbench, technologicky velmi podobný MPS. Nevím přesně, jaký ale další plány s tím jazykovým workbenchem v Microsoftu teda mají. Tak a teď možná by stálo za to zmínit teda, k čemu se takové jazykové nebo takové doménové specifické jazyky konkrétně jako využívají. Tak já uvedu jeden příklad, který je takový hodně možná typický a pro mnoho lidí hodně překvapivý. V Holandsku daňový úřad, a předpokládám, že i v jiných zemích daňové úřady fungují podobně, tak jako asi máte představu, co daňový úřad dělá, že sbírá daně, dohlíží na to, že lidi platí, kolik mají, případně vyplácí nějaké dávky sociálního pojištění a podobně. A tyhle všechny finanční toky se řídí přesně danou legislativou, která popisuje, kdo má kolik zaplatit a kdy a kolik se má komu vyplatit. No ale teď vy potřebujete automatický systém, který tohle počítá. Pravidelně, každý měsíc vyplivne, tomu pošlete tolik, tomu tolik, tomu tolik, nebo je schopen zkontrolovat, že daňové přiznání odpovídá legislativě. To, že někdo podá daňové přiznání, že tak ty vypočtené částky, že opravdu jsou správně. No a teď takovou aplikaci vytvořit je poměrně složité, teď myslím z hlediska té business logiky, jak tam implementovat všechna ta daňová pravidla. A v okamžiku, kdy přijde novelizace, tak jak správně tu aplikaci aktualizovat. Co je potřeba změnit, když se změní daň třeba z nemovitostí od nějaké částky výše o nějaké procento. Řekněme, že třeba předtím vůbec ta aplikace nepočítala s tím, že daň z nemovitosti se platí jiná částka do nějaké hodnoty nemovitosti a jiná od vyšší. To znamená už pak poměrně radikální zásah do fungování business logiky té aplikace. A teď do které? Může být spousta různých tříd, různě rozesetých po té aplikaci. A tady teda se rozhodli jít na to jinak a rozhodli se využít doménově specifický jazyk. Poskytnout vlastně sadu doménově specifických jazyků daňovým expertům, aby pomocí nich popsali ta daňová pravidla. Aby si vzali knihy, tak jak jim je parlament dodává, a teď paragraf po paragrafu implementovali ta jednotlivá pravidla. Že občan, který má tolik a tolik dětí, bydlí na takové adrese, má příjem takový nebo makový, by měl nebo spadá do takového daňového nějakého rámce. No a takových pravidel je samozřejmě mnoho, že oni tahle pravidla všechna z těch zákonů popíší, teď k ním ještě musí samozřejmě popsat i od kdy do kdy platí, protože někdy je potřeba daňovou povinnost počítat zpětně, tak tuhle všechnu složitost zahrnout do toho doménového specifického jazyka. A teď ideálně samozřejmě poskytnout těm uživatelům, kteří ten jazyk využívají, poskytnout veškerý komfort, na kterým je programátoři jsme zvyklí, a to je nějaké komfortní ID, které našeptává. Kontrol mezerník, šup, tady jsou možnosti. Které analyzuje kód, které řekne pozor, tady je chyba, tahle částka nemůže být vyšší nebo nižší než tahle hodnota, protože něco. Tak jako my třeba statická analýza kódu v C-Sharpu nebo v Javě vám bude nadávat v okamžiku, kdy třeba vám řekne, tady můžete dostat null pointry výjimku, protože jste neotestovali, že ten parametr není null. Tak podobně na úrovni té business logiky potřebujete hlídat, jestli autor těch pravidel tam někde něco neopomněl třeba. Jo? Jestli tam nejsou nějaké problémy v tom doménově specifickém kódu. A ideálně chcete právě hlášky v jazyce srozumitelném doménovému expertu, který mu řekne koeficient XY nemůže překročit hodnotu takovou, protože podle paragrafu blabla něco. Tomu rozumí, ale když mu tam řeknu něco jako index out of range, tak tomu samozřejmě nebude rozumět. Tak, no, takže mají v ruce IDčko, které integruje, které umožňuje komfortně editovat ten kód, hledá v něm chyby, a který současně umí ten jejich doménově specifický kód, a teď se dostáváme k tomu, jak to vlastně jako integruje s tím zbytkem systému, protože samozřejmě většina systému je nějaká aplikace, tady tuším zrovna v C-Sharpu,
ale je potřeba tam tenhle doménový specifický kód nějakým způsobem dostat. Můžeš pro mě jenom říct, jak ten kód teda vlastně vypadá? Je to jako věta? Nebo jak si to máme představit? Tady tak a teď nemluvím o omezení MPSK, ale o tomhle konkrétním doménově specifickém jazyku. Ano, jejich doménově specifický jazyk vypadá jako sada pravidel napsaná v holandštině. S nějakými větší, menší rovná se operacemi a čísly. Takže opravdu, pokud umíte holandsky, tak to čtete jako plynulý text, téměř. Jasně, takže vyloženě tam je, když poplatník má něco větší než něco, tak platí tohle. Ano, ano. Když poplatník má něco menší než něco, tak takhle. Tak. Ale je to velmi strukturovaný text, není to jako freeform, jako je klasický daňový zákon. Je to hodně strukturované. Přesně tuhle strukturu, když, něco, potom, něco, jinak, něco jiného. Takže jsou to pravidla, která mají nějakou danou strukturu, ale jsou psaná plynou nebo souvislou holandštinou. Mhm. Že je to vlastně příjemnější než Excel třeba, protože tam si taky, že tyhle ty pravidla můžu nějak nadefinovat, ale už je to spíš jako soustava vzorců a není to tak příjemný. Tak, ano. A oni potom tenhle kód potom pomocí generátoru kódu přeloží do toho spustitelného kódu, který se stane součástí celé té velké C-Sharp aplikace. Takže vlastně oni, tam důležitou součástí je právě ten generátor kódu, který vezme ten model, tak jak ho doménový expert vytvořil, a přeloží ho do C-Sharp kódu, který obsahuje už vlastně všechnu tu logiku v jazyce, který se dá spustit. Ale to je, ten C-Sharp kód je v tomto systému jenom produkt. To není věc, kterou by schraňovali ve version control systému třeba. Jo, to je produkt, který se generuje, pro ně důležitý ten model, ten obsahuje tu logiku. Kdyby se, nedej bože, v budoucnu rozhodli změnit technologii ze C-Sharp na něco jiného, tak zůstanou jim jejich modely. Všechna investice, co šla do toho, že opisovali legislativu do nějakého jazyka, to jim zůstane. Jenom musí udělat nový generátor, který tu logiku veme a nageneruje z nějakou smysluplnou sadu tříd třeba v Java místo v C-Sharp. Mluvíš o tom modelu. Ten model se pouze jako navrhuje, anebo se třeba i trénuje, protože si můžu představit, že tu holandštinu, spousta slov, spoustu těch, jak se vlastně ten model jako vytváří. Dobře, tam je potřeba rozlišovat mezi tím modelem, ve kterém modeluje doménový expert ty daňové zákony, a pak generátorem, který překládá ty modely do spustitelného kódu. To jsou jakoby dvě oddělené věci a ideálně by měly být hodně nezávislé, aby se ten generátor dal snadno vyměnit. Když budu propagovat implementační detaily ze C-Sharpu už do toho doménového specifického jazyka, aby se mi to lépe pak generovalo, tak se tím připravím o tu možnost snadno se switchnout generátor na něco jiného. Jo? Takže tohle je potřeba mít oddělené. Nebo možná ještě řeknu pár příkladů dalších, aby jsme nežili jenom v tom úzkém jako zaměření daňové zákony v Holandsku. Jo. K těm daňovým zákonům řeknu poslední věc. Oni ještě vymysleli, kromě toho, že si můžou takhle specifikovat daňové zákony, tak si vymysleli i unit testování těch daňových zákonů. Že si člověk řekne, chci unit test, mám takového a takového občana, takové příjmy a očekávám teda, že jeho daňová povinnost bude taková. A takových testů mají samozřejmě hromady. A když je pustí, oni je interpretují v paměti, že oni interpretují, jak ta, na to mají svůj vlastní interpreter, který si napsali, který interpretuje ty jejich testy vůči těm pravidlům a řekne jim, jako, které ty testy prošly a které ne. Takže oni hned vidí, jakože někde třeba jejich předpoklady o tom, jak ta pravidla fungují, třeba se neshodují s tím jejich jako příkladem, co do toho testu vložili. A takhle můžou ověřovat, jestli teda správně přepsali tu legislativu do těch pravidel. A ku podivu se jim taky stalo, že takhle objevili v legislativě nejednoznačnosti, že zjistili, že když implementovali ta pravidla, zjistili, aha, tady jsou dvě protiřečící se jako paragrafy v těch daňových zákonech. A legislativa se musela upravit, protože tam bylo jednoznačně řečeno, že v těchto případech není možné rozhodnout, jaká daňová povinnost vlastně platí. Takže se opravdu upravila ta legislativa taky. Museli prostě to nějakým způsobem řešit prostě se zákonodárci, jak to vyřešit. Protože tady ten systém to vyžaduje jednoznačně. Že? Ten prostě pozná, že tam jako je nerozhodnutelná situace. Pojďme mít unit testy na všechny zákony. Na všechny zákony. No, jako právě tam to se mi strašně líbí, jak progresivně jako v tomhle směru jako myslí, že si snaží ušetřit práci. Třeba mají systém pro podávání daňových přiznání, člověk podá na papíře, anebo může udělat online. Ale ty systémy, které to vyhodnocovaly, byly úplně jiné. Jako úplně napsané jinou firmou, úplně jiná technologie. A samozřejmě někdy poskytovali jiné výsledky, že když člověk podal daňové přiznání online, tak ten systém mohl
byť by neměl, tak něco spočítat třeba jinak než ten systém, který očekává to papírové daňové přiznání, které pak tam ručně někdo přepisuje do systému na tom daňovém úřadu. Takže se to snaží sjednotit, že vlastně i za tím webovým portálem bude sedět ten samý systém, který jako to daňové přiznání vyhodnotí. Takže se snaží opravdu jako na tohle jako myslet trošku jako už uceleně, aby neměli někde. Mně se na tom i líbí, že vlastně je to takový programování pro normální lidi, že jsou to schopní psát právě ty, říkal si třeba ty právníci, že je to pro ně jako řeč, není to pro ně prostě kus kódu, kterým se nevyznají. To se mi jako taky líbí a přijde to úplně fascinující. No, to je úžasná věc, že to zapojí. Vlastně ono to, dá se říct, jakoby demokratizuje ten svět programování, že to už přestává být taková jakoby výsostná půda programátorů, ale najednou i jiní experti, odborníci na některé jiné domény mají teď to právo nebo tu možnost přispět k budování nějakých informačních systémů. Jo, samozřejmě tady nechci tvrdit to, že programátoři jsou zbyteční, prostě dneska, že si každý dneska nakliká aplikaci pomocí nějakého jazykového workbenche, to vůbec neplatí. Tady samozřejmě práce pro programátory třeba v tom jejich systému je spousta. Ale nemusí programátoři neustále aktualizovat kód na základě změn třeba legislativy nebo požadavku zákazníka. To už si můžou dělat ty domenoví experti. Ale vytvořit jim ten jazyk, vytvořit jim generátor, vytvořit kolem toho celou tu aplikaci webovou nebo jakou, to samozřejmě pořád musí dělat programátoři. Jo? To je spíš rozšíření těch možností, než že by se jakoby nahrazovala práce programátorů nějakým strojem, který by to za ně udělal. No a chtěl si ještě zmínit teda nějaký další příklady, jestli dostaneme k MPS. Pady řeknu, aby jsme neměli jenom představu prostě holandštiny, tak další zákazník zajímavý, který teda teď pracuje s MPSkem, je Siemens, firma v Německu, která, konkrétně ta jejich divize, Siemens je obrovská firma, ale jejich divize, která se věnuje tomografům, takové ta zařízení v nemocnici, ty skenery, co prosvítí člověka a hledají v něm, co v něm vlastně vevnitř je. A tak to je poměrně složité fyzikální zařízení. A doktor, když k němu přijde a obsluhuje ho, tak tam má nějaké možnosti, že budeme skenovat hlavu, budeme skenovat koleno, nebo budeme to, a teď potřebujeme skenovat do hloubky, nebo nějak jinak, potřebujeme nafotit to nebo ono. A ty volby, které on tam má, ty musel vytvořit někdo, kdo je expert na jakoby fyzikální vlastnosti toho konkrétního tomografu. Což je člověk, který je částečně doktor, rozumí tomu, jak které záření proniká třeba tkáněmi, ale současně je to i fyzik, rozumí tomu, jak to září a je schopen pomocí toho nastavit ty parametry. Nastavit třeba, že prostě pokud budeme chtít skenovat hlavu, tak musíme nechat rotovat tu čepici nějakým směrem, nějakou rychlostí, zářit v takových intervalech, takovou silou. No a tohle, to, co on, tenhle ten fyzik, vlastně zapisuje, na to má zase doménově specifický jazyk. Aby to nemusel programovat v C-čku, protože ten systém sám o sobě běží vlastně programován v C-čku, tak tahle logika, kde on předpřipravuje ty módy, ve kterém ten stroj může fungovat, tak to dělá fyzik pomocí doménově specifického jazyka. Takže zase má k dispozici jazyk, který je relativně syntakticky jako omezený v tom, co v něm lze udělat. Lze v něm pouze popsat kombinace nebo různé konfigurace toho systému, které budou k dispozici, až se to dodá do nějaké nemocnice. No a když jsme u medicínského softwaru, další uplatnění je třeba při tvorbě aplikací pro mobilní telefony, které mají sloužit k dávkování léků. Aby člověk nemusel být v nemocnici, kde mu doktoři dávkují přesně léky podle toho, jak mají někde pro tu danou třeba nemoc jakoby předepsáno, tak dostane aplikaci a dávkuje si je sám podle té aplikace. Ta aplikace může pomocí nějakých wearables monitorovat jeho zdravotní stav. Uživatel sám si tam zadá, co snědl, nebo kdy jedl, kdy spal a kolik. A ono mu to ve vhodný moment řekne, kolik si toho má dát. No ale takováhle aplikace, aby vůbec byla povolená, tak musí projít certifikací, stejně jako ty léky. A tudíž musí být napsána v nějakém jazyce, kterému rozumí doktoři. Takže zase sada pravidel, pomocí kterých se jako popíše, kdy, kolik se má dávkovat, a ta se pak předloží k certifikaci, a když dostane razítko, tak to může společně s těmi léky se potom dávat pacientům, aby to využívali. Pak ještě mě napadá pojišťovnictví, tam máme dokonce dva klienty, tam už je to možná trošku méně zajímavé. Oni mají oddělení, kde sedí finanční experti. Já jsem tomuhle světu nikdy moc nerozuměl, takže to popisuju trošku jako pohled přes zeď. A oni tam
pomocí Microsoft Wordu zapisovali pravidla, jak má ta pojišťovna fungovat, jak má co ocenit, jak má co vyžadovat, jaké krytí, jakých rizik. A v podstatě to, co psali, byly kusy kódu, byly to jakási pravidla, která měly svoje vlastní vstupní parametry, z kterých něco počítali. Tyhle wordovské dokumenty se potom posílaly do Indie, kde se přepisovaly do C-čka, C-čko se zase posílalo zpátky, manuálně integrovalo do systému. Což trvalo docela dlouho a samozřejmě po cestě se stalo spousta chyb. Takže vymysleli jazyk, který vypadá jak Microsoft Word. Je to strukturovaný dokument, nahoře hlavička, tam pak nějaký popisky, pak si vyjmenujete, jaké chcete parametry a pak popíšete ten vlastní výpočet. Ale už k tomu, ten jazyk teda vypadá stejně, nemusí se finanční experti učit nový jazyk. Ale překlad už funguje díky generátoru okamžitě, to C-čko vznikne automaticky. A v tom editoru najednou máte veškerou asistenci, kterou očekáváte od IDčka, včetně kompletace kódu a zase, když vám to hledá věci, jako tenhle parametr nelze použít, protože není deklarován, není viditelný a takové. Jinak ještě poslední věc možná k těm jazykům tady. Všechny ty jazyky, co jsem tady nastínil, vypadaly jako textové jazyky, ale v MPS ty jazyky nejsou omezené na textové notace. Vy můžete zvolit i jazyk, který je grafický, nebo třeba tabulka. Třeba máme klienta, který popisoval svoje pravidla v Excelu a teď je popisuje v jazyku, který vypadá jako Excel. Takže jako tabulka. Je to opravdu tabulka, ve které vyplňujete buňky a v nich nějaká pravidla. Takže ty notace můžou být i diagramy, to je další možnost. Že vlastně vaše notace může být třeba elektrické schéma. Nakreslíte elektrické schéma a tady připíšete kus kódu tady a tady. To je taky doménově specifický jazyk, ale zase jenom platný pro určitou doménu. No, dobře. Dobrá, takže to jsme se soustředili na to jakoby modelování, na tu tvorbu toho vlastního modelu, ale jak vznikne ten jazyk, ve kterém se takováhle věc tvoří? Tak na to jdou jazykové workbenche každý trochu jinak. MPS, a mimochodem MPS je druhý nejstarší nástroj v JetBrains. Po IntelliJ IDEA, kterou to všechno v roce 2000 začalo, tak v roce 2002 začaly první experimenty s tímhle MPS nástrojem. Byl to jakýsi pokus vymyslet, jestli by se nedalo programovat trošku jinak. Takže ten prvotní úmysl byl vyzkoušet něco nového. A potom, když to vypadalo slibně, tak jsme se rozhodli z toho udělat nástroj, který nabízíme. A nabízíme ho zdarma jako open source, aby jsme získali co největší zpětnou vazbu, protože jsme v tu chvíli nevěděli, pro koho je takový nástroj vlastně vhodný, kdo se ho chytne. Jak se ujme. Takže jsme zvolili tu cestu jako open source a nabízíme kolem toho potom placené služby jako školení nebo konzultace. Takže open source je to na GitHubu? Je to na GitHubu, ano. No. A licence je Apache 2 nebo kompatibilní s Apache 2. A jinak je to technologie stejně jako všechna naše IDEčka založená na Javě. A nicméně nemusíte nutně to integrovat, nebo ten produkt potom, který s ním vytvoříte, nemusí nutně fungovat pro Javu. Jak třeba ten daňový úřad to integruje se C#, takže ono to funguje i na jiných platformách. Ale ten nástroj jako takový je v Javě a pokud chcete pomocí toho nástroje tvořit jazyky, musíte znát Javu. To je další ještě jako omezení. Mm-hmm. Takže vlastně vy definujete jazyky, a teď se k tomu dostáváme, když definujete jazyky v MPS, tak vlastně navrhujete jazyky objektově. Pomocí objektového, nebo sady objektově orientovaných jazyků navrhujete váš jazyk, který chcete implementovat. Takže to je trošku, v tom se lišíme třeba od Xtextu, který je založený víc tradičně na parseru. V MPS nepotřebujete parser. Parser je ten nástroj, který veme zdrojový kód a teď to čte slovo po slovu a snaží se pochopit ta slova, aby z toho sestavil nějakou datovou strukturu, strom. V MPS tohle není. Tady váš kód, který tvoříte, není nikdy text. I když v MPS budete psát ta pravidla pro daňový úřad, které vypadají jako souvislé nějaké věty v holandštině, tak ve skutečnosti to není text. Nejsou to písmenka uložená v nějakém textovém souboru, která potom veme parser, přečte si to a snaží se to pochopit. Ale ve skutečnosti je to už od začátku strukturovaný dokument. My to ukládáme na disk jako XML, teda, ale to je pro vás transparentní jako uživatele. Vy vidíte na obrazovce to pravidlo, můžete ho editovat, jako kdyby to byl text, ale ve skutečnosti zatím za tou obrazovkou je ten strom, který reprezentuje ten kód. No, každý kód v jakémkoliv jazyce se dá reprezentovat a reprezentuje se v IDEčkách a v kompilátorech jako strom.
máte třída, je root, kořen, ta sedí na té nejvyšší úrovni a tam má teď několik metod, to jsou jakoby její děti. A teď každá z těch metod může mít parametry, to jsou děti té metody. A ta metoda má body a v něm statementy, to jsou zase děti té metody a takhle vám vzniká strom. A tak to funguje pro všechny jazyky bez ohledu na to, jestli jsou textové nebo jestli jsou třeba tabulkové. Když jsou tabulkové, no tak máte tabulku, to je root, ta má řádky. Řádek má sloupce, sloupe nebo buňky. Každá buňka v sobě najednou může mít ještě třeba nějaký výraz, což je třeba plus, vlevo má nějaký číslo, vpravo nějakou proměnou. No, takhle vám vznikne strukturovaná jako reprezentace toho kódu ve formě stromu. A v MPS tohle je vlastně ta jediná podoba, v jaké ten kód existuje. Nikdy neexistuje jako text, který by se musel pochopit. A tím pádem odpadá gramatika, odpadá parser a vy se můžete rovnou soustředit na to, jak ten jazyk bude vypadat na úrovni toho stromu. Takže vy začnete definovat ten strom tak, že si řeknete ten jazyk, takže začnete uvažovat objektově. Jaké objekty mi v tom mém jazyce se budou vyskytovat? Tak třeba pro daňový úřad bych přemýšlel, tak budu tam mít nějaké daňové pravidlo. Prima. Tak budu mít nějaký, nazvíme to koncept, daňové pravidlo. Něco jako class třeba v C#. Tak řeknu, mám teda tady něco, co reprezentuje daňové pravidlo. No ale pak mám ještě pravidlo třeba pro výplatu sociálních dávek. Aha, takže musím abstrahovat. Tak mám něco jako abstraktní pravidlo. A dva konkrétní potomky. Daňové pravidlo a pravidlo pro sociální dávky. Něco podědíme z toho univerzálního pravidla, co bychom tak mohli podědit. A takhle člověk, tak jako když přemýšlíte o libovolném jiném problému v objektovém jazyce, tak přemýšlíte o tom tady přímo o tom jazyce, jak bude vypadat. Takže vy ho takhle objektově navrhnete pomocí, jak vytvoříte jakoby něco jako třídy, které reprezentují ty jednotlivé elementy toho budoucího jazyka. Ono se to hodně podobá tomu, kdybyste třeba v C# implementovali kompilátor, tak taky budete dělat něco podobného. Vytvoříte si C# třídu třeba pro plus operátor, pro minus operátor a teď vytvoříte super třídu operátor, od které budou dědit. Takže budete přistupovat velmi, velmi podobně, i kdybyste implementovali překladač. Tomhle je to hodně, hodně podobné, že se nemusíte učit, jak se dělají parsery, nemusíte definovat gramatiky, ale soustředíte se na jazyk jako na objektově orientovaný, nebo řešíte to pomocí objektově orientovaných technik, které jsou hodně programátorům už jako volné. No ale jak teda potom řeknu, že zrovna tohle holandské slovo nebo tahle část věty reprezentuje tohle pravidlo, nebo že zrovna tenhle ten grafický čtvereček, obdélníček se má teda přetavit do tohle konkrétního pravidla nebo hodnoty nebo metody. To už je potom semantika, to je význam toho jazyka. A to je další krok, to je úkol pro ten generátor. Takže v okamžiku, kdy já jsem spokojený s tím jazykem, s tím, jak mám tu syntaxi, jsem zvolil, že budu mít pravidlo, budu mít daňové pravidlo, další pravidlo. V tom pravidlu bude nějaká podmínka a těch podmínek může být třeba až N. A pak tam můžu mít, nevím co ještě, já přiznám se, že jsem jako daňový problematice moc nerozumím, takže jako nechci se pouštět úplně. A tak potom přichází na scénu, teda takhle, ještě nepřichází generátor. Další věc je potom to nějak rozumně ukázat tomu uživateli, protože uživatel by asi nechtěl editovat stromovou strukturu. Takže teď jakou notaci zvolit, jak to zobrazit na tu obrazovku, to je úkol pro něco, co my nazýváme editor, kdy můžu vybrat notaci textovou nebo nějakou grafickou nebo kombinaci obojího. V podstatě rozložím ty jednotlivé prvky toho jazyka nějakým způsobem po obrazovce, tak aby s tím uživatel mohl dobře interagovat. A pak ta interakce mezi uživatelem a tím mým jazykem spočívá v tom, že kurzor je na nějaké pozici, uživatel něco zmáčí na klávesnici a každá událost, včetně napsání libovolného písmena, je odchycena jako událost. Ne jako v textovém editoru zmáčknu A, tak se do textu vloží A, ale zmáčknu A, tak se vyhodnotí v tom AST stromě na pozici, kde teď je kurzor, jestli tam je nějaký handler pro zmáčknutí písmene A. Když se nenajde, no tak se hledá v nějakém širším kontextu, až se najde handler, který říká, když se tady zmáčkne A, tak to znamená, přidej A do jména toho, té proměnné. Takže se v podstatě to se chová, jako kdybych psal v textu. Ale není to, že píšu text, ale je to až zprostředkovaně přes handlery toho, co... Jako, protože ve skutečnosti uživatel interaguje s AST stromem. To je rozdíl oproti tomu, co znáte třeba z klasických IDček, kdy vy píšete text a to IDčko vám to pod rukama parsuje, aby pochopilo, co myslíte. Tak tady je to opačně. Tady vy něco zmáčknete, IDčko to nejdřív se pokusí pochopit a když pochopí, co myslíte, tak to pak zobrazí na obrazovce. A když to nepochopí, když řekne, tady přece ale nemůže existovat středník tady uprostřed čísla, tak vám to prostě nedá. Tak tam se to neobjeví. Stejně tak nemůžete třeba u bloku kódu smazat tu, no, složenou závorku na konci.
protože bez ní to už není validní kus kódu, takže buď všechno nebo nic. Takže ten editor samozřejmě poznáte brzo, že to není čistě textový editor, protože se chová trochu jinak. Mimochodem, jenom abych ilustroval sílu toho nástroje, tak my jsme v něm implementovali jazyk, jako je Java, protože potřebujeme nějak programovat, ten nástroj je v podstatě bootstrapnutý sám sobě, takže my potřebujeme programovat v Javě uvnitř MPS, takže i jazyk složitosti Javy je implementovatelný v MPS pomocí jako těch konstruktorů, který jsem vám tady naznačil. Tak pak můžete, kromě toho, že máte nějaké notace, můžete samozřejmě definovat i typové systémy, můžete říct, můžete najednou přiřadit typy jednotlivým hodnotám a teď mezi nimi porovnávat a vyhodnocovat a upozornit uživatele na to, že tady přiřazuje integer do stringu, pokud to v tom vašem jazyce dává smysl. No, nebo můžete nastavit nějaká omezení, typu tady ta hodnota musí být vždycky větší jak nula, tady ta hodnota musí být vždycky větší než jako tamta hodnota. No a ve finále pak přijde nejtěžší úkol, a to je na definovat generátor, jak to přeložit tady odtud do něčeho spustitelného. Chcete, abych se do toho pustil? Mám to. No, kdyby to šlo jenom jako povrchově. Dobře, ten generátor v MPS funguje jako templating jazyk. Vy napíšete kus kódu, který chcete nagenerovat, třeba kus C#, a vy musíte pro každý koncept z toho jazyka. Koncepty to jsou to, co jsem tady naznačoval, ty jakoby třídy, které vytváříte, abyste modelovali ten jazyk. Tak pro každý z těch konceptů vy musíte vytvořit pravidlo, jak se překládá do něčeho, teda, co má semantiku, do něčeho spustitelného. A ta pravidla jsou šablony. Takže třeba pro nějaké pravidlo já potřebuji generovat C# metodu. Takže napíšu C# metodu, tam je nějaké jméno, nějaké parametry, nějaké tělo. Něco z toho je přesně to, co chci generovat, a něco z toho je v podstatě jenom placeholder pro hodnoty, které já tam nakopíruju z toho modelu. Takže třeba jméno té metody můžu vzít jména toho pravidla, tak ho tam vemu. Případně v něm mezery nahradím podtržítky, protože v C# nemůžu mít mezery v názvu metod, v mém jazyce daňovém ho mít můžu. Takže tam udělám takovou transformaci. Potom potřebuji v tom mém kódu udělat nějaký cyklus, ale ta horní hranice toho cyklu, ta závisí na tom, co je v tom modelu, kolik on tam má těch jakoby podpravidel třeba. Tak to musím udělat v tom generátoru, takže tam dám nějaké makro do té šablony, řeknu tady hele, tu hodnotu nahrať a teď napíšu čím. Jo, a tímhle způsobem projdu všechny koncepty v tom jazyce a pro ně vytvořím nějaké šablony a ten generátor potom takhle veme celý model a postupně aplikuje šablony, až vznikne ten výstupní kód. S tím, že ty generátory ty generátory můžu kaskádovat. Není to tak, že já musím mít napsat generátor, který veme doménově specifický jazyk a vyplivne C#. Ale já můžu mít doménově specifický jazyk, který generuje nějaký nižší jazyk. Třeba nebo naopak, můžu jít od spodu nahoru. Mám doménově specifický jazyk, který funguje krásně a generuje se do C#. Ale pak mě napadne, že bych si mohl ještě udělat rozšíření toho doménově specifického jazyka o nějaké extra konstrukty, které někteří z mých uživatelů budou potřebovat. Dám to do separátního jazyka a ten se bude generovat do toho původního doménově specifického jazyka. A teprve ten se generuje do C#. A můžu ty generátory takhle jakoby kaskádovat, že se spustí nejdřív generátor, který přeloží nějaké rozšíření do nějakého nižšího rozšíření, to pak ještě do nějakého nižšího, až se dostanu na C#. A tím myslím na C# ještě pořád v podobě AST stromu. A až teprve ta finální fáze je, mám tady AST strom v C#, ten už do ničeho nepotřebuji generovat, tak to spláchnem do textu .c nebo .něco a vznikne textový soubor. No a tím, že to je ale jazyk pro lidi a lidi dělají překlepy, lidi používají synonyma, dá se s tímhletím tam taky nějak pracovat? Takový to, je-li poplatník starší 18 let versus když bude poplatník starší 18 let. Tak, ano, třeba v tomhle případě je to jednoduché. Je tam jenom jedna z těch možností. Dáš kontrol mezerník a máš tam jenom jednu možnost. A tu druhou nemůžeš napsat ani. Takže tam bude když. Tak tam bude vždycky když. Nebude tam nikdy je-li, protože ten jazyk ti to nedovolí. A tím, že to není textový jazyk, tak se ti ani nestane, že napíšeš celou větu a vypadá to jako fajn, ale parser to pak nepochopí. Tady to prostě, to IDčko ti to rovnou nedovolí. Jasně. Tady ty jazyky můžou být velmi restriktivní, pokud to potřebuješ, můžou udělat jazyky velmi restriktivní, že uživatel vlastně nemůže udělat chybu. No, dají se udělat i tak restriktivní jazyky, že toto uživatele vede krok za krokem, co přesně má kam vyplnit. No, že si jenom vždycky vybere z několika možností a nemůže napsat něco jiného. Tak což u některých jazyků je skvělé, u některých to samozřejmě zase skvělé není, tak si ten autor jazyka musí vybalancovat.
Dovedu si představit, že když to pak člověk už dělá nějakou dobu, ten uživatel, když už to dělá nějakou dobu, tak se naučí, co vlastně teda, jak to funguje. A pak to opravdu může psát plynule jako větu, ale už používá přesně ty konstrukty, které tam patří. No. A pak je další krok. Tím, že notace jsou oddělené od té vlastní definice jazyka, tak jazyk může přijít s několika notacemi. Může být notace pro začátečníky, kde ta notace obsahuje spoustu informací kolem, aby se v tom dobře zorientoval a nějak mu to napovídalo, co má dělat. Jakmile se stane profíkem, tak zvolí úspornější notaci, která se líp vejde na obrazovku, která třeba reaguje líp na nějaké klávesové zkratky. Najednou to může být mnohem kompaktnější notace. A uživatel si může přepínat, chci tuhle notaci, chci tamhle tu notaci. Když pak třeba má merge problém v Gitu, protože tyhle modely se pak mergují normálně do Gitu. Že? To jako celý systém, není potřeba pro to vymýšlet něco jiného. Tak v okamžiku, kdy je třeba merge konflikt ve změnách, který jsem provedl já a nějaká kolegyně, tak si na to můžu zvolit libovolnou notaci, ve které se mi to právě dobře jako třeba porovnává. Nebo můžu mít, a to je třeba zajímavá věc, já můžu mít třeba notaci, můžu mít kód a chci trackovat requirementy. Mám požadavky, třeba požadavek 1, systém musí dělat toto, požadavek 2, to mám v nějakém dokumentu. A v kódu bych chtěl, a chtěl bych trackovat, jako tenhle kus kódu implementuje tenhle požadavek a tenhle kus kódu, tyhle dva požadavky jsou implementované v té metodě. Já to můžu udělat přímo v tom modelu, tím, že když si dobře nadefinuju ty jazyky, tak já pak vlastně můžu mít požadavky jako jeden dokument v rámci toho svého projektu a odkazovat se na to přímo z kódu. Ale ty reference nemusím vidět, můžu je schovat. Ta notace je neukazuje standardně, ale když je chci vidět, tak jenom změním notaci a najednou vidím vedle své metody, implementuje požadavek 1 a 3. Kliknu a vidím požadavek 1, požadavek 3. Mám to všechno jako propojené tak, jako kdyby to... mám to všechno propojené, protože to patří do stejného projektu. Je to napsané pomocí jenom různých jazyků, ale v rámci stejného projektu. No a mě třeba, když teda potom třeba nasazuju, jako pomáhá mi v tom IDčko, když třeba dopíše, dá uložit do toho systému, teď tak tam jsou nějaká kontinuální integrace nebo prostě nasazení, řekněme, z toho doménového jazyku do toho normálního a ještě do nějakého výsledního programu. Ano, samozřejmě je možný a to jako běžně se to dělá, že ty modely se generují na kontinuální integraci. Že ani ty modely nemusí být součástí repozitoře jako Gitu, prostě to s tomu přistupuje jako ke zdrojákům s tím, že na kontinuální integraci první věc je pustí se generátor, který nageneruje aktuální kód pro ty modely a pak se pustí kompilátor, který přeloží celý systém. Jo, takže ano, to integrace jako jednak jako z příkazového řádku nebo pouštět na kontinuální integraci ten generátor, to samozřejmě jde. Jedině se to pak i přirozeně verzuje, protože ano. Definice je v source controlu, nikoli v potom tam ten vygenerovaný kód, tak tím pádem. Tam jsou vidět i změny a další věci. Ano. Mě to hodně napadlo ze souvislosti s tím IDčkem, protože přesně, když to bude psát nějaký neprogramátor, tak je zvyklý z Wordu třeba dát save. Že není zvyklý jako programátoři, že ještě jdu na git push, pull, ale že právě z tohohle pohledu, jestli i ty IDčka jsou vlastně na tohle přizpůsobený, nebo jestli se na to takhle myslí. No, to nám dalo práci tohle. Protože tím, jak jako JetBrains vycházíme z té mentality programátorů, tak jsme automaticky nějak předjímali, že vlastně všichni lidi jsou tak jako programátoři a když jim nabídneme kontrol mezerník, tak jako budou šťastný. A zjistili jsme, že ne. Já třeba, když dělám školení, tak pro lidi, co nejsou programátoři, mě třeba fascinovalo, že kontrol mezerník pro ně teda není úplně přirozená záležitost, to jsem jim musel napsat na tabuli a mnohokrát zopakovat. Kontrol mezerník, když jako chcete něco vyplnit. A potom oni dají kontrol mezerník, objeví se to meníčko, ale teď ne, že by začali psát, aby to jako sfiltrovali, nebo aby aspoň vzali, jako když už mají ty ruce na klávesnici, tak sjeli šipečkou o 3 políčka níž a dali enter, ale ne, vemu myš, dojedou a bum. Tak na základě, anebo zapomínali to, že tam existují nějaké klávesové zkratky. Takže jsme přišli na to, že musíme vymyslet nějaké vylepšení toho editoru, aby fungoval trošku jinak než v ostatních IDčkách od JetBrains. Přidali jsme tam vizuální komponenty, které přímo v editoru ukazují ty možnosti, jako teď můžete udělat toto, nebo tamhle to.
a dokonce i celou novou paletu všech možností, která se vysouvá z pravé strany a uživatel tam má ty možnosti, které jsou na tomhle místě k dispozici. No nebo různá vizuální tlačítka na to ukládání třeba, nebo tak, no. Ty požadavky tam jsou, třeba daňový úřad právě přesně tohle potřeboval. Integrace nějakých vizuálních ikonek, aby, když prohlížím unit testy, tak aby mi vedle toho svítila žárovička zelená nebo červená, jestli tenhle unit test jako prošel nebo neprošel posledním testem, když se pouštěli testy. Tak i takovýhle vychytávky tam chtěli, no a tlačítka právě na to, že ověřit toto pravidlo, třeba zmáčkne tlačítko a pravidlo se otestuje, nebo spustit tento test, jako, jo, tlačítko přímo v tom testu. Takže ty požadavky jsou jako na změnu nebo na vylepšení editoru, tak aby vyhovoval i lidem, co nejsou programátoři. A co nějaká dokumentace k tomuhle? Jako popis právě těch slov, dává se to třeba jako součástí toho IDčka, nebo to má jako většinou vedle někde nějaký vikině, nebo... Jo, myslíš dokumentaci toho jazyka vůbec? Toho jazyka, no. Aha. No to jsme zatím pořádně nevymysleli, jak správně zdokumentovat jazyk nějak jako formálně, aby to mohla být součást definice toho jazyka. Takže zatím se spíš spoléháme na to, že to autor jazyka nějakým způsobem zdokumentuje někde. No, jako samozřejmě v tom jazyce člověk může napsat jako nějaký description, tohle znamená tohle, tohle znamená tamhleto, ale že by tam byla nějaká sada ucelených jako pravidel, jak popsat syntaxi toho jazyka tak, aby uživatel to viděl, to tam nemáme. Ne, to nás zatím nenapadlo, jak tohle nějak hezky a univerzálně udělat. Dobrá, já myslím, že jsme asi pokryli tuhle oblast tak, jak jsme potřebovali v tom rozsahu, který máme. Už jsme se několikrát pokoušeli o to popisovat v podcastu novinky v programovacích jazycích a stále to nevzdáváme, tak snad to šlo. Možná jenom, aby jsme to shrnuli. Doménový jazyk slouží lidem, kteří jsou experti na konkrétní doménu, ale nejsou programátoři. Nejenom, samozřejmě, můžou to být i programátoři, kteří chtějí programovat pro nějakou doménu, ale efektivněji. Chtějí se vyvarovat nějakým typickým problémům, které třeba při programování pro tu doménu dělají. Nebo si ušetřit spoustu kódu, který se jenom opakuje v té dané doméně pořád a pořád dokola. Takže uživatelem toho jazyka je člověk, který to pak převádí cokoliv pravidla nebo jakoukoliv logiku řečí, která je přirozenější pro tu danou doménu. Pod tím pak je teda nějaký kompilátor, který z toho vytvoří... Řekněme generátor. Generátor, ne? Ano. Který z toho vytvoří kód nějakého obecnějšího programovacího jazyka s tím, že je na nás, jaký generátor vytvoříme. Může to být Java, může to být C#, může to být C++ třeba. A tenhle kód už pak je kompilovatelný teda pro tu konkrétní aplikaci. Tím pádem ho můžeme zakomponovat do existujícího systému. Ano. A ještě důležité možná zmínit to, že ty jazyky, aspoň v MPS, ne ve všech workbenchích, mohou být modulární. Takže pokud ty třeba uděláš nějaký doménově specifický jazyk, já bych ho chtěl používat ve své firmě, ale potřeboval bych k němu ještě schopnosti třeba matematických notací, protože hodně počítáme, tak si je udělám. Přidám jako rozšíření tvého jazyka, dodám generátor, který z toho mého rozšíření generuje čistě tvůj jazyk, a pak tvůj generátor z toho generuje třeba C#. Takže takhle můžu stavět ty jazyky na sobě a kombinovat. Takže ideálně si můžu stáhnout jazyky z internetu tak jako knihovny. A tím, že nepotřebuju parsery, protože parsované jazyky takhle kombinovat nelze. To je to omezení, které jsme překonali. Takže pokud mám parsované jazyky, tak já nemůžu obecně vzít dva parsované jazyky a nějak jednoduše spojit a mít parser, který rozumí kódu, který jako používá oba jazyky. V našem případě to jde, protože parser nemáme. Takže je to mnohem tohle je možné udělat. A k tvorbě teda používám Workbench, třeba v našem nebo ve vašem případě MPS, Meta Programming System. Ano, tak. Asi dobrý, já myslím, že to chápu. Výborný, to mě těší. Doufám, že se mi to povedlo vysvětlit, tak aby se to dalo pochopit. Já doufám, to chápu taky, takže doufám, to pochopí i posluchači. Takže moc děkujem, Vašku, za rozhovor, bylo to jako fakt super. Díky. A třeba příště se vám těšit na slyšenou. Dobře, děkuji za pozvání, moc se mi to líbilo. Díky. Tolik Václav Pech a Metaprogramming System MPS a metaprogramování. Myslím, že jsme se naučili spoustu zajímavého a nového zase z úplně jiné oblasti, přestože není úplně tak vzdálená od dotnetu, protože v tom dotnetu to nakonec může skončit. Co nás čeká a co nás nemine v nejbližších dnech, Vojto? Máš něco? Mám něco. Otevřeli jsme registrace na první oficiální roční konference .NET Days, která bude v Praze 2. a 3. listopadu.
Takže na webu www.netdays.cz se můžete začít registrovat na tuhle akci. Je otevřeno 230 míst a už je nějakých 30 zabráno, tak si pospěšte. No, já bych chtěl pozvat posluchače spíš do minulosti, paradoxně. My, jak jsme slíbili a jak jsme plánovali, že budeme experimentovat s různými formáty toho, jak předávat informace, tak jsme zkusili livestream. Pokud nás sledujete na Twitteru, tak vám to určitě neušlo. A záznam z toho livestreamu je teď na YouTube, takže ho dáme pod podcast. Jednalo se o přednášku Maony Stevens z GC, neboli Garbage Collector týmu z .NETu. A bylo to celkem zajímavé, i když občas trošku hluboké, technicky hluboké povídání. Ale myslím, že stream se nám povedl, souhlasíš? Nejen stream, ale i celá akce byla hrozně vydařená, takže děkujeme všem, co i se koukali na stream, i přišli osobně. No a úplně na závěr, ještě repo týdne. Já jsem narazil na repozitář, který obsahuje open source font od Microsoftu. Jmenuje se to Cascadia Code. Je to teda github.com/Microsoft/Cascadia-code. Zase odkaz bude dole. A jedná se v podstatě o font, který byl naddesignovaný pro použití v nové příkazové řádce Windows Terminal, která je taky open source a je speciálně připravený, aby hezky vypadal, aby dobře se četl a aby byl proporcionální. Takže se na to můžete podívat, je to zajímavý vhled do toho, jak vlastně se fonty tvoří a jak můžete třeba i přispívat do open sourceu něčím, co mě by třeba nikdy nenapadlo, že se tam může objevit. Funguje tam klasický issue, klasický pull request, můžete komunikovat s tím týmem, anebo si prostě ten font jenom nainstalovat, já ho třeba teď používám i ve Visual Studio Code. Je moderní, to znamená podporuje programovací ligatury a dokážete v něm rozlišit L a jedničku, což je to, co programátoři potřebujeme, že jo? Tak pojďme si ten font vyzkoušet a z dnešního dílu to bude asi vše, takže brzy naslyšenou. Mějte se krásně, poslouchejte nás, pokud byste nám třeba chtěli koupit kávu nebo přispět na hosting, máte možnost, odkaz je na Buy Me a Coffee zase dole, případně nám napište e-mail s nějakým feedbackem, zpětnou vazbou, za to budeme taky rádi, no a sledujte nás na Twitteru, sledujte nás na Spotify, na Soundcloudu nebo kdekoliv, kde odebíráte podcasty. Naslyšenou za 2 týdny.